mu to svítí, ta bílá. No, tak mu to svítí. Ahoj, tady je Petr a Jaru. A dneska máme pro vás takové zajímavé video, a to takové, že jede Petr poprvé bez udidla a jede na hackamore. No, jak to celý vzniklo? Hele, úplně náhodou. Prostě jsme jeli na výlet, vyrazili jsme tak asi v poledne, s partou lidí ze Zbraslavy jsme se potkali tady vlastně na Keckováku, asi 10 km od naší stáje. No a Korvínek si nechtíč lápil do otěží a urval si uzdečku. Takže jsme museli být flexibilní. No a tak jsme to vymysleli, že jsem dala Korvínkovi vlastně moje hackamore z Manga. Mangovi jsem dala parelku, kterou mě vlastně Soňa půjčila z Karenky. A flexibilně vyrážíme domů. Jak to dopadne, jestli dojedeme, to vám řeknu za chvíli. Že Petí? Co? Jseš nadšen? Nadšen. Takže dneska máme dva bezudidlováky. Teda Korvínek vlastně nikdy nebyl venku jinak než udidlem, takže dneska jde poprvé bez udidla. A teď jsme vlastně nauzdili. Já mám jenom parelku, na tom mám vlastně svoje otěže. Ty vlastně vydržely. No a za chvilku nasedneme a pojedeme normálně klus, cval, takže jsem na to zvědavá. A třeba se to Petěvi zalíbí, co ty na to? To uvidíme. Každopádně jsme se posilnili, dali jsme si páreček a nějaký pití prostě tady v kantině, takže to bylo super. No a teďka frčíme domů. Vlastně po cestě sem jsme jeli s Pavlou a Vazanem. Ta se teďka s náma rozdělila, protože si ještě jede zacválat vlastně na další louky a my přeci jenom ve třech koních poprvé bez udidla s Korvínem jsme to úplně nechtěli riskovat. Takže jsme se vydali domů stejnou cestou, co jsme vlastně přišli, na nějakých 50 km. A Pavla s Vazanem jela vlastně na jiný okruh. Takže vidíte sami, že u koní musí být člověk pořád flexibilní a prostě to vyřešit. No, a je to. Tak je teda fakt, že dneska si Petr hackamore oskouší v podstatě hodně velkým provozu, protože jdeme teďka přes vesnici, je sobota. Takže jsou tady auta, cyklisti, je tady hodně ruch, všude kopou kanalizaci, takže je to tady hodně rozkopaný. Takže dneska to má Petr teda opravdu jako hodit do vody a plav. No a Petr má dneska novou zelenou deku podsedlovou, objednal si vlastně na Korvína víc vypolstrovanou, takže silnější deku. Je zelená, taková krásně sítě, lahově zelená. Takže teďka ladíme do zelená, Mango má vlastně zelený sidepool, Peťa zelenou podsedlovku. No a myslím si, že jak to teď má s tou zlatobílou uzdečkou, tak to vypadá úplně nádherně. Takže my teďka pořád vylepšujeme, já ještě potřebuju pro Manga vlastně vyřešit deku, protože se nám to trošku slehlo a Mango se přesvaluje, tak ještě taky potřebuje malinko doladit naše sedlo. Ale to je asi takový nekonečný příběh, no, pořád se něco ladí a řeší a koně se různě mění, stejně jak lidi, že jo, člověk zhubne, pak zase zesílí, začne sportovat, tak má větší svaly. Takže vlastně je to pořád takový proces, takže nic zvláštního, aspoň pořád je to kupovat. Koňákovi se dávají krásně dárky, narozeniny, svátky, Vánoce, to když nevíte co, tak něco na koně a uděláte určitě velkou radost, nebo nějaký poukaz, co si může koupit koňák. Úplně prostě pecka, takže pro nás se velmi dobře nakupuje, si myslím. Zelená deka, zlatobílá uzdečka, Peťo, dokonalý. Že jim to sluší, jsou nádherní. Paráda. Paď. To je nádhera. To je nádhera. Tak. Hledáme teďka jeden kopec, třešňový sád. Vlastně jedeme se Senorát z vesnice a vracíme se trošku jinou cestou. Chtěli jsme najít jedno místo. Tak teďka tady stojíme na rozcestí. A myslíme si, že ten třešňový sad je tady nahoře. Jo. Tak to zkusíme, no. A tam ta aleje, to bude ta cesta, kterou jsme ještě minule. Jo. Výborně.
Takže první Petrův kus na Bezudidlovce vypadá, že to je dobrý. Tak uvidíme, jdeme dál. Mango na padelce už taky dlouho nejel, přeci jenom to ovládání je trošičku jiný než na Sidepoolu nebo Hakamore, takže to není úplně tak stoprocentní a na takový nějaký přehřívací situace to úplně není, ale musíme to zvládnout domů, no, když se něco takového stane, nevozíme sebou náhradní díly prostě, tak to musí člověk nějak vyřešit, no, maximálně by se sundal pásek od kalhot asi a to by se domů prostě jako na obojku, no, se psem, nebo nevím. Můžete nám napsat, jestli se vám něco takového stalo, jestli vám někde něco ruplo a co, jak jste to řešili, nebo jestli něco vozíte sebou, nebo jak to řešíte. Napište nám do komentářů, budeme se těšit, co jste zažili a co třeba se můžeme ještě naučit nového. Krok. Dobře, Mango, ano. Mám tady uzdečku Peťou, mi tady cinká. Mám tam nasedle na provázku udidlo vlastně a zbytek uzdečky a teda vozím takový provázky na sedle, u jednoho mám teďka mikinu a na druhém provázku mám pytlíky na bobky, kdyby ve vesnici se nám koně vykadili, tak jim sbírám vlastně do těch pytlů vlastně bobky a vysypu to pak někde pod strom, takže ty provázky tam mám a můžu tam vlastně něco takového, jako je třeba rozbitá uzdečka, teďka vlastně uvázat, nemusí to být třeba v kapse, kam by se mi to ani nevešlo. Ne, doleva se vrátíme podle mě. Ne, to je ono, to aha, je ona. Tak jo. Pojď. Tak, to je on, čo. To je dům, to je ta správná cesta, pojď. Já si myslím, že to je cesta ona. Jo? Nech toho. Ale jsi borec, Peti, že jsi to dál. Tak Korvín je mladý šagý Arab, takže ono to není úplně snadný s tím koněm, když se někde lekne, takže Petr je fakt dobrý, někdo by třeba fakt šel těžký domů, i když tak 10 km už je docela daleko, nebo by ho prostě vedli, jak říkám, třeba na pásku u kalhot nebo tak, takže to je prostě vždycky výzva. Takže je super, že Peťa prostě šel do toho a vidí, že já vlastně na Mangovi jezdím, jak už dlouho, Peťo, rok? Nádíl ještě, že? Já už ani nevím, jak jezdím. Manga mám 2,5 roku, možná přes rok už jezdím asi bez udidla. Tak Peťa vlastně to u mě vidí a tak si říká, že je to asi normální, takže z toho nedělá takovou prostě takovou jako věc, no, ale prostě je vždycky lepší toho koně mít pod kontrolou, no, než aby se něco stalo, ale je to super. Jo. Pojďte, aspoň pár. Aspoň 3-4. No, už jsme v tom třešňovém sadu vlastně, jak jsme vám říkali. Byli jsme tady na 1. máje se políbit. Akorát se nám to stalo, myslím si, že jsme se měli vlastně týden před 1. májem a pak se Korvín kopl, jo, tak jsme tady nebyli, tak to je ono, to je ten třešňový sad. Pojď, podívám se na Korvínka z boku, pojď. Tak. Dobré. A krok. Krok? Joho, dobře. Dobře, Mango, ty jsi šikovný, ano. Pojď.
No a Mango se viděl se svýma kamarádama, se kterýma vlastně vyrůstal v původní stáji. A hned se poznali. Když se Manga pustila na volno, tak šel a zařadil se prostě vedle Artexe a byl strašně spokojený. A pak jsme se fotili, tak stál mezi Artexem a Albertem a byl strašně šťastný. Takže my jsme vlastně museli odejít kvůli těm problémům, který měl s dýcháním a pořád to vlastně řešíme. Ale bylo fajn, že jsme se viděli a zase jsme po nějaké, vlastně skoro po 3/4 roce od minulého vlastně srpna, tak skoro po roce. A vidíte, že ten kůň nezapomíná, že prostě i to živý zvíře pozná prostě svoje kamarády a je to zajímavé, že i ty koně dělají vztahy si mezi sebou i mezi lidma, takže je to prostě krásný. No a my se s váma loučíme z dnešního videa, můžete se těšit na další, máme pro vás připravená zajímavá témata. Můžete nás sledovat na YouTube, na Instagramu, na Facebooku, máme i webové stránky a budeme rádi za odběr a like. No a mějte se krásně, užívejte si krásných teplých dnů a zase příště. Ahoj!